Ještě než začne tohle video, tak bych vám chtěl strašně, ale opravdu strašně moc poděkovat za veškerou podporu u minulého videa, protože je to vlastně celkově nejlajkovanější video na mém kanále. Momentálně je tam snad přes 1400 lajků, přitom můj předchozí rekord byl snad 500-600 lajků, což bylo úplně najednou BOOM! 1400, což bylo úplně neuvěřitelný. A chtěl bych se vás zeptat, jestli bychom u tohle videa dokázali dát aspoň těch 500 lajků, což bylo úplně super. A ještě jedna věc. Tohle video je opravdu starý, nebo starší, je to snad i měsíc starý video, nebo jak dlouho, je to samozřejmě před updatem, bavíme se tam s Jaraxem o updateu a řešíme tam prostě takový kraviny, které už jsou dávno ve hře, takže bych byl rád, kdybyste tohle nějak jakože odpustili. Taky při tomhle videu vzniklo hodně failů a tohle video možná ani nedopadlo tak, jak jsem si úplně představoval. Ale chtěl bych vám teda poděkovat za veškerou podporu, nebudu vás dál rušit, užijte si tohle video, díky a... Čau. Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme zase nějaký ty deky přes hlavu, aby nám nebyla ziminka. Nejsem tady sám, dneska tady jsem s expertem Járou. Járo, čau. Přesně tak. Ahoj, já jsem Jarax a vítám vás u tohohle videa, který není moje, takže takhle, ahoj prostě. Zdravíme všechny, okay. No a dneska se podíváme, jelikož Petráček a Toustík, mimochodem tohle už jsem jako všechno jsme už viděli, znali, jenom prostě nás to trošku inspirovalo, jinak my už jsme všechno znali, takže ahoj Toustíku, ahoj Petráčku. A okopírovali jsme je teda, řekněme, protože vy to tak budete brát, to tak stejně bude. A rozhodli jsme se, že si dáme Random Deck Challenge, což spočívá v tom, že tady půjdeme do aplikace Random Deck for Clash Royale, nebo jak se to jmenuje. A my si tady dáme filtr, v mém případě, že jsem v Legendary aréně, klikneme na random a ono nám to vygeneruje random deck, se kterým vlastně proti sobě s Jaraxem budeme bojovat. Myslím si, že to bude zajímavý. Jaraxi, co ty, co si myslíš? Mm-hmm. Intro. Intro, dobře, tak dáme intro. Já jsem to vždycky chtěl říct, víš co. Dobře. Tak, vracíme se tady do Royálka, půjdeme přes Facebook, takže si dáme, oba si odklikneme, random deck. Takže, já už mám random do hejzlu. Tak já si taky kliknu. Ok, dobře, to není dobrý. Jedna novinka, hele, řeknu to takhle, pokud tam bude legendary karta, nebo prostě karta, kterou nemáme, tak jedem znova, jo? Ok, já mám. Hele, já tady mám graveyard. Dobře, takže oba dva to přetočíme, jo? To bude nejlepší. Ne, jenom ten jeden, co nemá. Sakra, ok, takže já si ho tenhle budu muset nechat. Jinak tak nevadí, že to nenahrávám, ne? Nebudou věřit. Jo, Jaraxovi budem věřit. Tak, random. Přesně ne. Dobrý. A sakra. Tak to bude zajímavý a myslím si, že budeme si říkat, co máme, nebo nebudeme? Hele, já bych to nechal takhle až do hry. Jsme překvapení, víš. Ty vole, ten deck bude hodně zajímavý, takže. Tak jdu stavět. Už to stavím teda pomalu. Já jdu taky stavět, počkej. Dobře. Vůbec, ježiš, já nevím místo čeho to mám postavit, ale dobře. Tak já mám tady legendary deck, takže. Škoda, že ještě není ten update, kdy se ti to updatene podle toho, jaký jsi level. Teda blbost, teďka bude update, kdy pokud nemáš ty levely do toho turnamentu vlastně, tak se ti to levelne. Dá se ti prostě level up na ty karty, to bude jo, super. Jo, vím, jak to myslíš. To i když budeš prostě, víš co, třeba 8. level, budeš mít úplně minimum nalevelný třeba první level skeletony, tak tě tam hodí prostě do toho maximálního turnajového levelu, což by měla být 9, na komonky teda, jo. Mm. Na komonky 9, na rareky 7, na epiky 4 a na legendy 1, pokud se nepletu. Okay. Jo, takhle nějak. Počkej, poslední věcičku dohodím a myslím si, že já mám teda všechno. Takže já jsem připravený a říkám ti, že... Já ještě ne. Já tam ještě musím nahodit poslední kartičku. Dobře. Kterou ti prozradím a poslední kartička je Goblin Hat. Já ti taky prozradím jednu kartičku, aby se neřeklo, teď ti prozradím, že mám archerky. Dost důležitá věc. Dobře. Jo, to půjde. Tak posílám, jo? Máš to tam? Minutku, já to mám postavený, takže... Ogi... Okej... Tady to je friendly battle, ty máš hodně trofejí teda. No hodně, teď jsem zase spadl. Jsme se vytáhli tak zaraz. Měl jsem 3200 pade, jak jsem ti už říkal, než jsme začali. Dobře. Tady ten deck bude sakra zajímavý. Mám tady... No, nebudu, budu mlčet a... Ježiš, Royal Giant.
Ježiši. Jako upřímně mě to hodilo to kombo, co jsem hrával ještě, když jsem byl v nějaké 8. aréně. Ale jsem zvědavý, jak tohle udefendíš. Já teda doufám, že to nějak udefendí. Ty budeš mít barbary. A neudefendí. Jestli budeš mít barbary, tak tě zabím. Dobře, tak to si... Já nevím, proč jsem tam hodil. To si popo, ale úplně totálně. Okay, ale jo. Waste elixíru a zase moc velký damage, tam ten... Jo. No dál. Dejme tomu, ale celkem nerozhodně jo, zatím teda. Není to zase tak špatný. Dobře, tak co já zde udělám? Já zde udělám toto. A mě to hodilo dobrý deck, kde tak. Jako dává to smysl. Není to zase asi úplně tak random, ale prostě tam někdo naťukal 20 decků a ty se střídej. Možná teda, nevím. Ne, dobře. Ne, to je fakt úplně random, jako. Tak to mělo být fakt jako úplně random, zkoušel jsem to tak, předtím. Tesla úplně blbě, fakt mě tam vyjelo... Tesla úplně blbě, towerka dole, hele. Já jsem totiž v životě Teslu nehrál. Já jsem jí hrál, když jsem byl v aréně 2 nebo kolik, ty brdě, úplně. Hele, tak a máš po všem, jako. Arena 4, arena 5. Jaro, začni se snažit. No, to ještě může dopadnout dobře. Já tu mám spíš takovej ten pozdní deck, víš on co? On tady má takový, Inferno takže... Dragona. Už mě taky překvapilo, že mě ho tam hodilo. No tak jo, jako zlobit se nebudu, že jo. To seš hodnej, že se nebudeš zlobit, hele, paš. Okay. Dobře. Tohle vystřihneš. Proč? Tohle vystřihneš, tenhle goblin barel. To bylo hrozné. Jistě, spolehni se, Jaro. Ty, ale ten Inferno Dragon mě naštval. Ale chytá ty skeletony, tak je to dobrý. Ej, já jsem dostal takového neinteligentního, víš co toho, dragon, Inferno Dragona, tak. Hele, já si tak pojedu na druhé straně. To prohrál samozřejmě. Dobře, není problém, no problému. No tak to si postavil teda dobře. Doufám, že to dopadne dobře. Teď si mi hodně nahrál teda. No. Gianta nevíš, že mám? No, hele, to by mohlo dopadnout. Hele, mám zde zase Inferno Draka, víš co, to nesmíš podceňovat. Do prdele, já nemám zeb. Jo, fajné. Ale máš po towerce, nemáš. Dobrý, tady. Ale ty máš taky, ty máš. Hele, o mý bomb towerce víš? Krásně, krásná spolužení. Hele, teď už jo. Já jen doufám, že nemáš fireball, že jo. To bylo nejlepší, kdybys ho neměl. Jako, myslím si, že stejně skončíš. Šanci na výhru, je? Myslím si, že stejně skončíš. Jako ty nemáš nic, co bys mohl házet, ne? Nějaký zep. Bo zep jsem tam neviděl teda, pokud dobře vím. No, co ty víš, třeba vytáhnu. By to nemuselo dopadnout. Ne, tak to je konec. Jo, pojď. Oh, je to tam nakonec. A že bych to ještě dorovnal, nechci nic říkat, ale vypadá to celkem nadějně, pokud nemáš žádnej zep nebo nic takového. Hele, nemám vůbec nic. To hrát hnusně. Máš tady hodně defendu. Máš tady hodně defendu. Tyjo, já kdybych měl... Celkem bych řekl, že to vypadá i... No, nerozhodně, ale... Ne. To si děláš srandu! Je to tam. Hej, to si děláš srandu. Já to ještě můžu otočit jako vážně, že si hodím Teslu, kdybys chtěl mě takhle backdoornout. Pojď. V loku hlavně. On má lok, jo, proč to nepoužil teda? No. Ten už si mohl... Já jsem používal pořád jo, lok. Jo, já jsem si ho nevšiml. Jo, asi dvakrát nebo třikrát, teď po třetí, možná po čtvrtý jsem ho použil. Pojď. Ne, neříkej mi, že jo, ten distrakt nevyjde a bohužel. Ty ten Dark Prince je jak láva vůbec nevnímá distrakt, vůbec. Lávu pošleš do zádu a my si končíš, dobře. Hrajeme mimochodem na, kolik si dáme, 2 nebo 3 výhry, a tohle video nemá půl hodiny, hodinu. Dáme zase, hele, 2 výhry. Dáme 3. Nebo 2. 3 výhry, dáme, jo. Dáme 2 výhry, dobře. 2 výhry. To mě podceňuješ, hele, když dáváš 3. Dáme 2 výhry. To jako věříš, že budeš mít 3 výhry. Dáme 2 výhry, dobře. Tak dáme další deck. Dobře, tak teď jsem dostal zase Graveyard a Inferno Dragona. Graveyard a ještě X-Bow. Tak to fakt ne. Tak dáme další random. Sakra. To bude hodně zajímavý deck. Jaraxi, ty se posereš, co ti tady zahraju. Doufám, že tohle vyhraju teda. Teda je to hodně zajímavý. No. Ten můj teda taky, jo, abych pravdu řekl. Takže. Má tam karty, které jsem v životě nehrál, nebo jako nikdy jsem. Já taky. Hodně mě zaskočili a... Tak to jsem. Ale budeš překvapený tím číslem, jaký je můj deck drahej, to, protože... Jo. Jo, tak to jsem rád. Doufám teda, že to bude hodně drahý, abys nemohl vůbec nic vnímat, abys to nemohl stíhat a pohoda, teda pro mě aspoň. No zjišťuju, že tady mám, že jako... to není tak drahý, ale to je tak blbá kombinace, tohle,
Hele, kdybych ti řekl, co tam mám za kombinaci, tak se budeš smát. Protože tohle je něco teda. OK. Já zde mám teda ještě jednu kartu, ne, víc kart, jo. Prozradím ti, že tam mám bombra. Prozradím ti, že tu mám kanon. Dobře, já jsem teda ready a tady ten deck, to je extrémní kravina. Kdo tohle to vymýšlel, sakra? Hej, tyjo, to dopadne. To dopadne hodně špatně. Aspoň pro mě teda. Tak jdeme na to teda, budeš, a teď nevím, co budeš zaskočený. Ještě potřebuju trošku času na ještě pár karet, co si tam potřebuju dát. Už asi poslední, myslím teda. Se nepletu, tak by to měla být poslední, hodně mě to tady přeskakuje. Dáme friendly battle, takže posílám. Jenom poslední. Posílám friendly battle. Posílej už teď teda. Je to tam járo. Já si ještě nahodím tu poslední kartu. Kde je to poslední karta? Tady je poslední karta. Hele, víš co, já budu hodnej a udělám pro tebe to, že si maxnu nějakou kartu, jo? Já mám všechno maxnutý, jak jsem teďka kupoval tu, jak jsem měl strašně moc gold, tak jsem maxil všechno. A je tam věc, kterou jsem maxil asi o 3 levely a vůbec jsem ji nepoužíval. Teďka budeš trošku zaskočený. Hej, ale víš, co mě hodně naštve? Tak už to akceptí. Když potom dotočíme tohle video, tak se mě, víš co, o půlnoci nebo po půlnoci objeví graveyard tyho shopu. Protože já mám, víš co, teď nějakých 32 tisíc, to už nedorovnám, jak jsem to teď maxnul tu kartu. Ale já jsem ti neřekl, kolik je můj deck, ale odhaduju, že tam bude číslo tak třeba 5-0. Prostě hrozně moc. OK. Takhle. Já mám takový klasický kompro. Takhle ti to zahraju. Miner plus minioni, moc mě to nevyšlo teda upřímně. To hrá trošičku víc ofenzivně. Oh, no prdele. Okay, tohle není dobrý, protože nemám co proti tomu hodit. No. Ne. Oh, nestíhám. Nestíháš, no. Vůbec nestíhám. Minipack, oh. Krása, ale dopadlo to celkem fajn. No, teda. Distract nedostane. No. Jako zas tak špatně to nedopadlo, jo, že by to byla nějaká katastrofa. Já mám strašně drahý deck, já vůbec nevím, co mám dělat. Ale já bych tam hodil ten poison, který mám, teď momentálně připravený, ale radši ani ne, no. Protože ten kanon už je skoro dole. Překvapuje, jak si. Mě to zdá zbytečný. Bůl dozadu. Sakra, vlastně poison už nemá slow. Nemá. To došlo poison byl úplně poison gečerek prostě. Ale v podstatě víš co, on teď má svý použití, ale má spíš na ten graveyard, jo. Ježiš, poison. Teď jsem zjistil, že vůbec nemůžu pokládat Teslu. Sakra, jak on... Hej, já taky nevím, to tam je úplně nějak jinak, že? Nebo já jsem myslel, že ho našla do půlky a jde ještě furt do té půlky, úplně přesně. Myslím, že ne. Nejsem si jistý. No, počkej. No. Dal jsem jí tak nějak do středu, viď, ale úplně zvláštně. Je to takový, že si člověk říká, jako jestli tam fakt je nebo není, ale asi je teda. Však právě, víš co, má takový divný dosah, mi to tak přijde aspoň. Jo. Jaro, no, uvidíš sám. Chytej. Oh, tohle není moc dobrý, i když jako určitou obranu tady proti tomu mám, jo, takže by to nemuselo být úplně nejhorší. Když sakra žádnou moc dobrou obranu proti tomu nemám. Se bojím, že tam hodíš toho Baby Dragona a ty tam hodíš Peku, ok, myslím, že to by nemusel být velký problém. Mám pocit, že Bowler neodstrčí, bohužel. No tak to končím. Tu mini Peku, tu dá tu Peku. Tak to končím. No hele, tohle vypadá celkem fajnou, je? To kombo teda, co jsem ti zde nachystal. Momentálně. Končím, jo. Jako teda upřímně pro mě to vypadá fajnově, pro tebe moc ne. I když vlastně, no ty mušketýrky, no nic tam neudělej. Rip mušketýrky, rip in peace by poison. Rip in peace, to zase budou komentáře, že? Ty nevíš, co znamená rip in peace, no, víš no, co no. Takový, ale... Hele, dva bůleři dostanou na prdel, dobře. No, nedostanou. Nebo aspoň doufám, že ne. A nedostali, vypadá to zatím, ou. Oh. Ten Tombstone byl hodně dobrý. Hej, ale 14 vteřin, pojď. Když si tam minera. Nestíhám. Jo, stíhám. Na pohodu. Ou, oh, je to tam. Ty. Těsně, bylo to hodně těsně. A vedeš, ale jako, vedeš jako prase teďka. No, ale ještě uvidíme, jak to dopadne. Krása. Distrakce povedl. A Spear Goblini zde dělají nějak, nebo dávají nějaký ten damage na tu turetu. Do prdele, ten měl jít úplně jinam. Ten Baby Dragon měl jít. Krása.
Takže jedna reakci. Já ti to asi už nechám. Myslím, že už můžu říct GG well played. Nemusíš, můžeš se snažit, že jo, ale tak proti Poisonu a Minerovi už asi nic neuděláš, že jo. Frýzno ti to. GG, good game. Frýzneš mě Poison. No. OK, GG. Ty, kdyby šel Poison frýznout, to by bylo zajímavý. Dobře. Hej, ty jo. Tak. To bylo hnusný. A teďka rozhodně teda rozhodující bitva, dámy a pánové. Uvidíme, jestli Jarak snil štěstí v deku a jestli líp hraje, nebo... Ale opravdu škoda. Velká škoda. Jdeme teda na další random deck. Zase! Hele, vždycky! Sakra, vždycky! Po třetí si tady jakože dáváme třetí hru a vždycky mi tam na poprvé padne Graveyard a teďka i Inferno Dragon. Nemám! Znova! Miner nemám, dávám znova. Dobrdele, to snad ne, co to je za deck? Tak teď budu muset dorovnat, Jaro. Hele? Myslím, že už to můžu rovnou vzdat, protože to, co mě to dalo. Hele, okay. Já taky, protože... Hele, abych si to... já ti prozradím jednu věc. Mám tu dvě věci, se kterými můžu útočit. Mám tu dvě sasraný věci. Nemáš spawner deck, že ne? No, hele. Nech se překvapit. To není dobrý. Takže, tohle to... OK. Inferno Tower tam mám. Jo. Takže... První řádek mám postavený. OK, myslím, že druhý taky budu mít za chvilku. Já už jsem taky... A vždycky jak to přepínám, tak se mě to sekne na chvilku. No mě taky právě, mě to taky. No. Nemusel by to dělat teda, upřímně. No. Co s tím udělám? Ale ten deck je zajímavý, určitě bude úžasný na... Ten můj deck bude úžasný na defendění, ale... Nevím teda jak na útok, protože... To je strašný. Na útok dvě karty, ještě Spear Goblin a i Spirit Card. Sakra mě to... Hej. Ten můj blues tak si dělá co chce. What the fuck? Mě to vykoplo ze hry. Aha. Dobrý, jsem zpátky. Rip in peace. Já už to mám postavený. Já taky, tak pošli. Pro změnu pošli jednou ty. A máme tady teda finálovou bitvu. Teda já doufám, že to není finálová, protože já musím dorovnat, dámy a pánové, ale... Dorovnat tady to znamená 3 minuty pro... Nemusíš body. Dorovnat. Můžu taky vyhrát. V podstatě, víš co, tohle je... Finále. Vlastně... Finále. Ano, finále. Přesně tak. Takže kdo vyhraje, ten vyhrál, získá čest a slávu a ten poražený... Si může jít zahrabat. To prohrál prostě. Jo, poražený si může jít zahrabat. Já zde mám kartu, která se moc často nehraje, ale podle mě není zas tak špatná, pokud se umí ubránit. Já doufám, že se mi to povede ji ubránit. Sakra. To není dobrý. Co upřímně přemýšlím, co tam hodit, hele. No. Ty vole, on má golema a mortar, co to je za kombo? Já nevím, co mi to tady složilo, jo? A teď ještě uvidíš, co mi to za to hodí, jo? Nebo co za to hodím, tak? OK, tohle vypadá celkem na pohodu, jo, klidu. Lídek. Aha, sakra. One shot, ne. Tohle není vůbec dobrý. OK, tak jo. Freeze. No. Hele, tak máš první turetu dole. Nebo jako já mám první turetu dole, tak? I když. Lighting, jo, bitch. Jo. Docela používaná karta, bych řekl, v poslední době. Jo, že tam byl když nějaký ty elixir kolektory. Doufám, že už s tím skončil. Tady vím, co hodíš, jo, takže tady už budu připravený. No, tak to je v prdeli, já mám po Infernu. Doufám, že ty ne s těma šípama. Ne. Paráda. Co to má být? Co já bych si je na tebe plácal, za to mi nestojíš, Jaraxi. To je špatný. Hele, já si to tady kolektoruju, to je snad jediná výhoda v tomhle deku. Sakra. Když jako kolektor po tomhle updateu. No, za šest elíků. Hele, stavím ti tam furnejsku, proti těm, ty vole, to je zákeřný. Myslím, že to nebude problém. Tady je hodně karet, co jsi ještě ode mě neviděl, teda upřímně. Doufám, že tě překvapijou, a to tak, že nemile. Hej, ty mě sundáš Archerku vlastně jedním hitem, víš o tom, že jo? Nevím. Jakože těma šípama, myslím teda. To je možný. No ale já už jo. To je hnus, já bych to zakázal, hele, já bych to zakázal. Ty vaše internety bych zakázal.
Jo, přesně tak, bych to všechno zakázal, hele. Vlastně zrušil bych to, jo, úplně, ale. Co teď? No, okej, okay, tohle nemůže dopadnout špatně. Okej, okay, doufám, že nemáš Infernotaur. Okej, okay, krása. A zase ne. I když. Okej, okay, Tureta není pušnutá, tak nic. Já mám teďka takový elixír náskok, já už tady mám, kámo, skoro 3 kolektory. Hej, tyjo, co já s tím 3 kolektory, tak jo. Okej, okay, myslím, že tohle by mohlo dopadnout celkem fajn. Jo, a Spiritka přežila. Krása, že by. A tenhle puš rozhodne o tom, jestli jsem vyhrál nebo prohrál, jo, teoreticky. Nebo i prakticky, jo, co si budem povídat. Takže, jo. Takže rip in peace. Oki tady vyhrál, takže... Set story bruch. dobrý. Dobře. Tak jo. Obhájil jsem si svoje vlastní video na svůj vlastní channel. Díky bohu božnému, pobožnému, jsem ateista, ale tak Jeraxi, já ti teda děkuju, že jsi se joinul do tohoto videa, doufám, že nelívneš jen tak a že tady ještě budeš i v dalších videích na tomhle s tom kanále. A přesně ke komu jdeme příště? Mě zde ještě a ke komu jdeme příště? Kdo nám zítra uvaří večeři v prostřenu, co? Dobře, tak jo, tohle se bylo teda tohleto videa všechno, my doufáme, že se vám tohleto videa líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, nezapomeňte mi dát odběr, nezapomeňte mi dát like a pochvalit u tohle videa, bude 500 lajků, tak dáme s Jaraxem další video, vy nezapomeňte lajkovat, podívejte se na Jaraxův kanál. 500 lajků. 500 lajků je hodně. Nezapomeňte se teda podívat na Jaraxovo kanál, máte ho v popisku, máte ho v outro, máte ho všude. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video, jestli jste ho nepřetáčeli, tak vyhráváte zlatýho Jaraxe, který vám přijde zadarmo domů. A mějte se teda krásně a čau! Ty se nerozloučíš. Ahoj. Výborně, ahoj. Jo, ahoj. Ahoj, mami. Jsem v televizi. Mami!